Dnes si ukážeme, jak pracovat se strachem z výšek metodou EFT. Jen poznámku, já jsem žena, tak budu používat ženský rod. Pánové, si ho prosím upravte na mužský. Za prvé si určíš, z čeho máš konkrétní strach. Jasně, z výšek. Ale to je pro EFT moc obecné téma. Strachu z výšek je totiž celá řada. A ty už víš, že čím si konkrétnější, tím je EFT rychlejší a účinnější. Tak si teď představ, z čeho vlastně máš ty konkrétně strach. Například stojíš před vysokou rozhlednou a z nějakého důvodu na ní musíš vylézt. Třeba ti tam už utekli vnoučata a ty musíš za nimi. Nebo nutně potřebuješ vyjet výtahem, třeba do 12. patra věžáku. Nebo si můžeš představit, že musíš vylézt někam po žebříku, třeba otrhat jablka. Nebo někdo potřebuje zkontrolovat střechu. Někdo se bojí letět letadlem a je tak omezen ve výběru dovolené. A jiný jenom touží po rozhledu z Vysokánské hory. Tak, zkrátka, stojíš teď právě před situací, kdy máš někam vystoupat. Co to s tebou dělá? Zaměř se na svoje pocity. Co je to za pocit, který převládá? Jasně, strach. Ale jaký je to strach? A z čeho je ten strach? Co se stane, nebo může stát, když začneš stoupat? Máš strach, že spadneš? Dobře, tak si představ, že padáš. Co se stane potom? Z čeho je ten pravý strach? Z toho, že se ti někdo bude smát? Nebo z toho, že se nepříjemně potlučeš? Z toho, že se zmrzačíš a budeš mít trvalé následky? Nebo z toho, že se zabiješ a že umřeš? Je to tedy strach z posměchu? Je to strach o život? Je to strach ze smrti? Dobře to prozkoumej. A teď si urči intenzitu, kde 0 je nic a 10 je maximum. Jak velký je ten tvůj strach? Číslo, které tě první napadne, je to správné. A to si zapiš, anebo zapamatuj. Cílem EFT je dostat se s intenzitou na 0. A třeba máš i nějaký pocit na těle. Ten si také uvědom. Někdo má svírání žaludku, někomu se udělá špatně, někdo najednou nemůže dýchat a začne se dusit, někomu se začne motat hlava, jinému podklesnou kolena nebo se rozklepou nohy. Někdo se rozklepe celý a jiný se třeba začne potit. Jak to máš konkrétně ty? Zase si to zapiš, anebo zapamatuj. Všechno tohle použiješ při ťukání. A jdeme na to. Já dám příklad a ty si ho uprav podle toho, co jsi zapsala nebo zapamatovala. Nejprve řekneme 3krát souvětí, při kterém poklepáváme na karate bod. Jedno na které ruce můžeš si během toho i vyměnit. A říkáš to souvětí nahlas. Například. I přesto, že mám hrozný strach vylézt na rozhlednu, budu ťukat na rozhlednu a ty si tam dosaď to svoje, třeba vylézt na žebřík nebo letět letadlem. Jo, já pro zjednodušení budu říkat to rozhlednu. Protože si myslím, že musím nutně spadnout a toho se hrozně bojím. Mám strach, že umřu. I tak se mám ráda. Hluboce se přijímám taková, jaká jsem a rozhoduji se tenhle strach vyčistit až tam, kde vzniknul a čistím ho skrz všechny generace až do dnešního dne a vidím, že jsem stále více nad věcí, že jsem stále více sama sebou. Vidím, že od této chvíle je můj strach z výšek stále menší a menší až do úplného vymizení. Je to tak absolutně v pořádku, je to tak normální a pro mě absolutně bezpečné. A ještě 2krát ho musíme říct o souvětí, ale nemusíme stejnými slovy, pokaždé můžeme jinak. Takže i přesto, že mám strach vylézt na rozhlednu, protože mám strach, že spadnu, protože jsem to tak někde viděla a já to takhle jako ale už nechci. I tak se mám ráda, přijímám se taková, jaká jsem absolutně v pořádku, taková, jaká jsem a rozhoduji se tenhle strach vyčistit, až tam, kde vzniknu. Třeba čistím ho skrz celou svoji DNA a rozhoduji se to změnit, protože vím, že to změnit mohu. A vidím, že od této chvíle je můj strach z lezení na rozhlednu stále menší a menší, až do úplného vymizení. Vidím, že lezu na rozhlednu a je to absolutně v pořádku, mám krásný výhled a docela si to užívám. Je to pro mě bezpečné. A ještě naposled, i přesto, že mám hrozný strach vylézt na tuhle rozhlednu, na kterou teď jdou moje vnoučata a já se bojím, že spadnu, nebo možná spadneme všichni a mám strach, že umřu a nedělá mi to vůbec dobře, svírá se mi žaludek, motá se mi hlava, klepou se mi nohy a já to takhle už ale nechci. I tak se mám ráda.
mám se ráda taková, jaká jsem, hluboce se přijímám, jsem skvělá, úžasná žena a rozhoduji se tenhle strach vyčistit, až tam to vzniklo a vidím, že od této chvíle je stále menší a menší. Já klidně stoupám na rozhlednu a je to absolutně v pořádku, je to úplně normální, je to pro mě absolutně bezpečné a já to docela užívám. Koukám se pod sebe a je to krásný, parádní rozhled, je to náramný pocit. A je to tak absolutně v pořádku. Tak. A teď ťukáme na body sekvence. Koukej se na mě a posunej se podle toho, jak já se budu posunovat. Pokud ti vyskočí nebo napadne tě něco jiného, než to, co budeš říkat, nebo to, co budu říkat já, hned si to souvětí uprav. Uprav si ho podle sebe, protože to musí být tvoje. Takže to, co tě napadne nové, tak si tam hnedka zařaď. Například třeba já budu ťukat 10, 10, 10, ta velikost toho strachu a po dalším kole už to bude jenom 3. Ty tam budeš mít třeba 3, takže si ťukej 3, 3, 3, jo? Dávej si tam vždycky to svoje, protože my potřebujeme tu intenzitu snížit a to je dobře. Takže ťukáme. 10, 10, 10, 10, 10, 10, ten můj strach z rozhledny, ten můj strach z rozhledny, ten můj strach z toho vylez na rozhlednu. Mám strach vylez na rozhlednu, mám strach, že spadnu, mám strach, že umřu. Bojím se, prostě se bojím. Ten můj strach, ten můj strach, ten můj strach, ten můj strach. A možná už se nemusím bát, možná mohu vylézt na rozhlednu v klidu. Ale já se bojím, mám tam ten strach, bojím se vylézt na rozhlednu, moc se bojím vylézt na rozhlednu, moc se bojím vylézt na rozhlednu. Ten můj strach, ten můj strach, ten můj strach, ten můj strach, ten můj strach. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Je veliký, ten můj strach je veliký. A možná, že už je menší, možná, že bych se nemusela bát. 10, 10, 10, 10. Je to ještě 10? Ne, už je to 8. Tak jedeme. 8, 8, 8, 8. Mám vylézt na rozhlednu a já se strašně bojím. Bojím se vylézt na rozhlednu. Bojím se vylézt na rozhlednu. Mám strach, že spadnu. Mám strach, že spadnu. Mám strach, že spadnu. Nutně musím spadnout. Nutně musím spadnout. Klepou se mi kolena. Klepou se mi kolena. Klepou se mi kolena. Já asi spadnu. Já asi spadnu. A teď je to úplná blbost. Teď je to úplná blbost. Proč bych měla padat? Já můžu vylézt na rozhlednu úplně v klidu. Ten můj strach, ten můj strach. A je tam 8, 8, 8, 8. Je tam ještě stále 8. Třeba už je to 6. Tak ťukáme 6. 6, 6, 6, 6, 6, 6. Mám strach vylézt na rozhlednu. Mám strach vylézt na rozhlednu. Mám strach vylézt na rozhlednu. Ten můj strach, ten můj strach, ten můj strach, ten můj strach. Já asi spadnu, já asi spadnu. Bojím se, že spadnu. Proč bych musel padat? Teď vůbec nemusím padat. Teď můžu stoupat bezpečně. Je tam třeba zábradlí a já vůbec nemusím mít strach. Ale mám tam strach, mám tam strach, mám tam strach. Je to už 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ten můj strach z toho, že spadnu z rozhledny. Ten můj strach z toho, že se ta rozhledna zřítí. Mám strach, že umřu. Mám strach, že umřu. Mám veliký strach, že umřu. Ale už není tak veliký. Už není tak velký. Už je na 5. 5, 5, 5, 5. Je to pořád 5? Už je to jenom 3. 3. Ten můj strach z rozhledny. Ten můj strach z toho, že musím na rozhlednu. Nechce se mi vůbec vylézt na rozhlednu. Ale možná to bude hezký zážitek. Možná bych to mohla zkusit. Já to třeba zkusím. Třeba se mi to podaří. Třeba vylezu na rozhlednu a bude to v klidu. Lezu na rozhlednu, ale mám tam ten strach. Pořád tam je ještě ten strach. Pořád tam je strach. Pořád je tam strach. Pořád je tam ten strach. Na kolik je teď ten strach? Třeba 3. Tak 3. Pořád mám strach vylézt na rozhlednu. Pořád mám strach vylézt na rozhlednu. Třeba už ho nemusím mít. Třeba můžu vylézt na rozhlednu absolutně v klidu. Třeba se mi to podaří. Lezu na rozhlednu, lezu na rozhlednu, lezu na rozhlednu. A už jsem v klidu, už jsem v klidu, už jsem v klidu. Ale pořád tam mám ještě strach. Pořád tam mám ten strach. 3. Je tam ještě ta 3? Už je tam 2. A možná, že už ani nemám ten strach. Možná, že už ten strach zmizel. Pokud dojdeš k tomuto bodu, že už tam ten strach není, nebo máš 0, tak si zaťukáš pod klíční kost a zhluboka nádech a výdech. Tím se nový stav zafixuje a je to hotovo. Ale pro kontrolu, pro jistotu si znovu představ situaci, kterou jsi představila na začátku dnešní práce a zkontroluj si, jak se tam cítíš. Už bys vylezla na tu rozhlednu, nebo letěla letadlem, nebo
vylezla na ten žebřík? Ještě opatrně, viď? Ale přece. A můžeš se teď rozhlédnout kolem? Co vidíš? Podívej se pod sebe. Co to s tebou dělá? Jaký je to pocit? Už určitě daleko lepší než na začátku. Jsi na sebe hrdá, že jsi to dokázala. Tak, znovu zaťukaj podklíční kost a nádech a výdech. Tak, a tím máš hotovo. Gratuluji. A pokud na konci zjistíš, že se tě ještě trošku drží emoce, tak opakuj všechno stejným způsobem ještě jednou. Nebo můžeš zbývající pocit strachu třeba zpracovat podle videa na YouTube, kde mám natočeno cvičení EFT s balonem. K odběru se můžeš přihlásit a můžeš se na to podívat a udělat to podle toho. Nebo se taky můžeš přihlásit na mém webu blaholenka.cz k odběru novinek a já ti pošlu upozornění na další materiály, které pro tebe připravím, případně i termíny kurzu EFT, kdy bys chtěla kurz absolvovat a naučit toho víc. Těším se na viděnou příště a přeji ti zdraví v pohodě.